takhle vypadal náš mladý svět před asi 3,5 miliard let. Měsíc byl jako velmi blízko, pořád byly bouřky. Kyslík byl novinka. Ten byl dobrý. Ten uměl něco s vodou a oxidu říky dělat. Já mám toto. Tady to je. Jsme vytěžili kov. To je železa. Čistá železa. Když ohladím ten kyslík pomocí dusíku, můžeme využít. A to byl ten geniální nápad. To je uran, keramiku a sklo přijímat s těma částicima. Nebo sakra, co to je? Výsledek? A tento rybník vytvoří elektřiny čistě. A nebo je voda. Prosím vás, Petr. Moniko, těší mě, Moniko. Pouštím naše roketový powerball. Je to těžší. A tady jeho smysl je hýrně. A to je co říkám řešení, že jo? Dejte si do vědu, možná vy přijdete na něco důležitého. Možná vy budete ten další klíčová osobnost, který něco vymyslí a necháváte váš stopu.